Artisan Waistline jsme se tady už představovali v černé barvě, ale já ho moc rád připomenu, protože je to krásný muž. Zajímavý spojení EDCčka, takového ultra EDC a sebeobranného nože. Plus ta možnost použít ho jako rybářský zavírák třeba, protože ta čepel je na to velice vhodná. Pojďme vidíme, jak zajedete do ryby a vykucháte ji. Já jsem, abych mohl vyslovit aspoň přibližně to slovo waistline, tak jsem si ho nechal i přeložit od Google Translátoru. A je to linie pasu, nebo pas, tak ono, zřejmě to bude to zúžení uprostřed, ten úzký pas. Docela trefný. Já jsem ho tady párkrát srovnával s nožema CKT Hisatsu, tak aby i ti, co ten nůž neznají, měli představu. Tak ten vypadá takhle. Ta podobnost je docela očividná. Škoda, tohle je největší model, to je 2906. Já tady 2903, která by byla přibližně stejně velká jako ten waistline, nemám. No a tohle je vysloveně bojový nůž. Tam se tím netaje, je tady navíc to podlouhlý tamto. Ale jinak bych řekl, i dokonce je tady ten úzký pas jako u toho artisanu. Ale samozřejmě to je větší kudla. Hodnější teda i proto sebeobranné použití. Tohle je DCčko, kterým si můžete i nakrájet chleba, housku, salám. Vykuchat rybu, vykuchat někoho. To je všechno teoretický. Dělá se v několika barvách, dokonce se dělá ve více provedeních těch střenek. Tohle jsou plochý střenky a dělají se ty zakulacený. My jsme tady ten černý jsme měli právě v tom zakulaceným provedení. Ten plochý bude lepší do kapsy, tamten samozřejmě zase do ruky.